posílá ven, že jo. Snažíme proučit staroměstský náměstí pro Prahu letošní rok. Smrt Petrý, původní výška byla
25 metrů. Jak jste viděli, už jsme si ho trošičku zkrátili i odvětvili některé větve ze spoda. Teď už budeme jenom tu spodní část toho kmene upravovat tak, aby byla stažená na průměr 50 cm a vešel se ten strom bezpečně do připraveného otvoru na Staroměstském náměstí. Ten strom po odříznutí vážil 8900 kg a v současné době, jak máme zprávu od pana Švestky, tak má o 2 tuny míň, takže teďko jsme 6900 kg. Další úpravou ještě té spodní části si myslím, že se dneska dostaneme něco přes 5 tun, to bude výsledná hmotnost tohohle stromu. Co se týká počtu letokruhů a věku, tak ten teďko spočítáme s dětma ze základní školy. Máme to tady připravení a pokud se chcete na něco zeptat, tak se ptejte. Bude to od semínka? Bude to od prostřed. Počet letokruhů nemusí být shodný. Celkovým stářím toho stromu, protože jsme v nějaký nadzemní části, vemte si, že sazenička v lese, první rok udělá tohle, druhý rok tam je krátký terminál, třetí rok, takže ta hodnota nebude úplně 100% přesná, ale bude rámcově plus minus 3 roky, takhle bychom to asi mohli říct. Jinak to strom, vzhledem k tomu, že tady roste jako solitér, poměrně na výživní půdě, tak jak už jsme odřezávali některé ty špalky, ten násek, tak jsme viděli poměrně široký letokruhy, měl velký přírůstky, takže uvidíme, kolik věcí spočítají, že tady bude letokruhu. Typovací soutěž probíhá, už jsme ji ukončili v zákonu, takže pan čeká, aby jsme pak rozdali pěti, co se trefili nejblíž s těma letokruhama, nějaký ceny hodnější. Dejte si. Kdo bude počítat první? Co? Tak, já už tady vidím místo, kde se vám to bude nejlíp počítat. Aby se vám to lepší počítalo, tak máme to odsud až sem, jo? To je krásně vidět. Uděláme si čáru takhle, linku, podle který to budeme počítat, jo? Tady máme ten prostředek, to jadírko, tak můžete? Tak pojďte, nebo budeme spolu? Spolu, jo? Takže tady máme první, tady máme tady počkáme chviličku teďko, uděláme si tady značku a uděláme si tady, že máme první 10 let stromu, jo? Takže když mu bylo 10 let, tak měl takovýhle první, jo? A budeme pokračovat dál? No, to jsem ještě napisal. Tak a pokračujeme. 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tak, tady jsme se dostali na 20, jo? Jdeme pokračovat dál? Tak jde. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 48, 49, 50. 50 a tady máme ještě 1, 2, 3. Jo? Plus ještě teda jsem říkal nějaký 3 roky, než nám ta sazenička vyrostla, možná víc, takže dohromady nám to dá 56. Může? Je přítomen nota? Počítali děti? Tak. A ty děti? Učili jste se teďko ve škole, jaký jsme měli významný výrobek. 30 roků zpátky, ano?
Takže. 65-60 roků, díky tomu, že tady roste takhle na volném prostranství jako solitér, tak narost do pěkných rozměrů, je i esteticky velice pěkný. A jak všichni jistě víte, v současné době máme v České republice problém s kůrovcovou kalamitou. A zvlášť tyhle ty solitéry, když pak rostou v nějakých aglomeracích velkých nebo ve městech a najednou začne chybět výsled po sobě ta vláha, tak většinou usychají. Takže vlastně využití takového krásného stromu v období Vánoc je to nejlepší, co ten strom jakoby na závěr jeho kariéry může potkat, kdy může posloužit nám všem lidem. Takže většinou tyhle ty stromy málo kde přes 70 let, když tam není vysloveně nějaká uživa. Jako sazenice. Tak to je zajímavá informace. Takže pokud původní majitel, to jsem přenesl, jako byle, asi vykopaný nálet, že jo, v té době. Pravit na průměr 50 cm, aby mohl být bezpečně upevněný na staroměstském náměstí v připraveném otvoru. A ořezali jsme některý větev spodní, který by z estetického hlediska tam neplnili svoji funkci. A ten průměr 50 cm musí to být provedený symetrický v ose, který hodí celé délky toho stromu, když se usadí do staroměstského náměstí, aby tam byl symetrický umístěn.